Ahoj děti. Dnes bychom se mohli podívat na stránku nadepsanou 10 plný trojúhelník cvičení 1. Spočítáte a napíšete výsledky k těmhle těm příkladům. No a už jsme skoro na konci učebnice, takže samostatně. Prosím, dejte se do práce, přerušte video, no a po nějakém čase se znovu sejdeme a ukážeme a řekneme si výsledky. máme hotovo, tak jak jsem slíbil. První dva sloupečky budu číst příklady, potom už budete říkat jenom výsledky. 6 plus 3 rovná se 9. Já vždycky trošičku počkám. 8 minus 5 rovná se 3. 10 plus 0 rovná se 10, tady nebudu moc čekat, to bylo hodně lehké. 4 plus 6 rovná se 10, tak a ta 0 se mi povede. 10 minus 3 rovná se 7. 3 plus 7 rovná se 10. Tak a jenom šipkou ukážu příklad a chvíli počkám.

Chybu může udělat každý, snad jsme ji neudělali, ale od toho tady máme řešení. No a je trošku nějaké větší, takže ho zmenšíme tak a dáme si ho takhle pod to. 9, 3, 10, 10, 7, 10, 9, 3, 9, 10, 4, 10. Výborně, vzal jsem všechny sloupečky, no, zkontrolovali jsme to dokonce na dvakrát. No a co vy? Správné výsledky tam byly. Gratulace!